Čau lidi, takže pokračování našich dalších výletů, a to kde přesně Vídeň. Takže zavítali jsme z Pardubic do Vídně vlakem za 400. No a jdeme se procházet starým městem, takže žádná věda, prostě strávený klidnej den ve Vídni. Takže my míříme do centra z nádraží pěšky. Jestli se ptáte, jak známe trasu, tak ji víme úplně přesně. Prostě nevíme kam, prostě někam jdem, jo? Prostě orientační. Bude tam předvůle centrum, že jo? Jinak samozřejmě, zase svačina. Ukaž svačinu. Takže opice na tahu a my míříme dál. Ten, kdo nebyl ve Vídni, berte to asi tak, že je to prostě Praha. Ale jste ve Vídni, mluví tu německy, helmucky, já nevím co všechno. Takže prostě pohoda. Navštivte, uvidíte, je to kousek od nás za pár korun. To viděli, první zastávka ve Vídni byly veřejný záchody za 0,5 eura. Viděli jste záchody, kde pisoáry, nevím jak na dámských, to se tam teďka vodí za chvíli, ale na panských máme pisoáry s obrazovkou, takže můžete sledovat svý oblíbený seriál, než vykonáte potřebu. Jenže, co jsem tam ještě zahlíd, úplně fakt jako paráda, ten prostě tam stojí, ty vole, klepe ho tam a nejde mu to. Tak se tam může navolit třeba vodopád, anebo jak takhle někdo přilejvá kolu, jo? A to už si myslím, že ho donutí k tomu se tam popsat. Teď se zeptáme Vojdi. Vojdi, měli jste tam taky na záchodě nějaký takovýhle vychytávky jako my? Já nevím, ale vy jste měli asi něco jako navíc, protože u nás byl normální záchod. Jako pro lidi. Aha. My jsme future, my jsme tam měli prostě obrazovku, takže paráda. S seriálem můžeš zkoukávat, i když chčiješ. No tak a teď zhůru do centra Vídně. Když jedete do Vídně, nejdůležitější, co může být, musíte si dát Mozartovy koule. To je to nejdůležitější. Kdo to neochutnal, neví. Pecka, ale pozor, ty pravý Mozartovy koule jsou modrý, ne červený. To je takový ten vývozní artikl, takže modrý, pravý Mozartovy koule. Jdem na to. Mozartovy koule. Pro bodulku. Tak se to viděli, koupili jsme Mozartovy koule, Boďa už to nemůže vydržet, jde se do ní zakousnout, no a hned tam ukáže, jak to vypadá vevnitř, co tam v těch koulích můžete čekat. Tak prosím vás, příprava Mozartova koule je modrá, tak jsme modrou, tak jdem na to. Víte, čokoláda, mě milí. To už je fit čokoláda. Takže. Já milím. A že budou všechny moje? Teď nám specifikuj tu chuť, jak chutná ta koule. Já jsem teda v hubě kouli nikdy neměl, takže nemůžu říct. Ale oni chutnají přesně jako ty červené. Takže jste si jedli český. Vojda nikdy nejedla koule a hned na poprvé řekla, že chutná jak červený. Já jsem mi jedla v Čechu. Který červený? Jo, jo, jo. Počkej, děláme úplně. Tyhle ty koupíte i v Čechách, modrý jsem neviděla. Aha. Červený, na době stejně, je to nějaká jako trest nebo něco takového. No tak jo, nejde na nic čekat a jdu hrát i já. Ale koule dobrý. Je tam fakt nějaká taková něco jako trest nebo tak něco, ale prostě dobrý, čokoláda s něčím, prostě jste ve Vídni. Tak to musíte dát, jako když jedete do České republiky, tak si dáte Plzeň. Tak tady máte koule. Tak prosím vás, pro jistotu, že jo, kontrola musí být, jsem rozdělala i ty červený a chutná to úplně stejně.
takže je to jenom prostě v barvě modrá, červená, kterou preferujete, ale na chuť je úplně stejný, takže až sem pojedete a budete si je kupovat, tak je to úplně jedno. A prosím vás, hlavně Mozartovy koule, jo? Jestli vám bude spát do huby někdo něco jiného, tak to není to, co má být, prostě Mozartovy koule, jo? Hodnostná stavba kostela, jak to mám nazvat, nevím. Nachází se v centru nějaký úplně šílený nákupní ulici, něco jako u nás Pařížská ulice nebo tak něco. My na Vídeň máme zhruba 3 hodiny, protože pak sedneme na letadlo a letíme pryč, ale to bude další video. Co vás ve Vídni může čekat? Hele, je tady miliarda muzeí, samý obchody, je to prostě úplně stejný jako Praha. Rozdíl je v tom, že tady jsou lidi, kteří mluví německy nebo jiným jazykem, ale to vlastně v Praze taky. Takže tady není moc co vidět, spíš to, že vypadáte z České republiky, říkám z Pardubic za 3 hoďky a jste v cizině. Takže je to asi k Rakousku, my si projdeme tady nějaký obchody, něco vám ukážeme, ale není tu nic moc zajímavého. My nepůjdeme dál, protože máme 3 hodiny na centrum a pak letiště a pryč do zajímavých destinací, do teplejších destinací. No a tím se s vámi loučíme z Vídně a my pokračujeme dál cestovat. Čau.